Babi, proč volej lidi Zemana? Protože se všichni zbláznili. Ale chystá se na něj atentát, ať ho už nevolej. Jaký atentát se na něj to chystá? Příjemnej. Příjemnej atentát. Nechají na zahrádce ho proti jeho velikým vysokým usnatým plotem a daj mu tam práci nějakou motičku, bude okopávat brambory, jahody a ještě mu k tomu tam přidej becherovku. Tak dobrou. Aha. Jo. Ale becherovku už nepije. No, tak taky vyleje, no. Má 3 brady, já myslím, že chce jich mít 5 brat.